Ahoj rodino. Podívejte se, co se tady děje. Já vás žádám o pomoc. Podívejte se, co se tady děje. Vy nevidíte to, že já jsem se narodila s tím, že mamka bude na vozíku a já jsem neměla chodící maminku. A teď se podívejte, co jste všechno napáchali v té rodině. A teď to tady odnáším já, abych vám to takhle mohla říct. To je ta karma, jak se říká. Tak já vám říkám jednu věc. Odpusťte jeden druhýmu, jakože vy to tam odpuštěno vůbec nemáte. Vy tam máte mezi sebou takovou nenávist, že se podívejte, co se tady teďko děje. A potom odpusťte hlavně sami sobě, že jste si vůbec dovolili někoho soudit, odsuzovat, nenávidět a nedej Bože trestat, že jo. To v naší rodině bylo. Tam to bylo prostě pravidlem. To bylo jak Vánoce. No. Takže já vám říkám, koukejte si odpustit. Už mě to nebaví. Nebaví mě to. A jestli tohle to nedokážete, tak mě odstříhněte. Najednou koukáte a je ticho. To je zajímavý. Jste z toho nějaký zmatený, že? Jo. Tak se podívejte. Žila jsem šťastný život? Jo? A kdo za to mohl? Mí rodiče. A mí sourozenci. A kdo za to zase mohl? Babička, protože to vlastně naučili babičky, ty mý rodiče, že? Tak a tak se dostaneme k Adamovi a Evě, o těch nic moc nevím. Náboženství to jde prostě úplně mimo mě. Ale teď já vám říkám, nechte to. Buď se přidáte ke mně, ano, a já to uvidím hned zítra, pozítří. A jestli chcete zůstat tady v té energii, to jste byli vy všichni, a když to vidím na sobě, tak jste to neměli nikdo jednoduchý. Každý se to měl jinak. Jo? Ta babička z toho Chomutova. Ono to vypadalo, že ona má takový zajímavý život, ale podívejte se, jak byla chladná a studená. Vy jste to nevěděli, nebo já nevím, jestli vám to někdo řekl, ale ve 3 letech jsem si neuklidila hračky a vyhodila mě. Bylo to Lego z Německa, to nikdo neměl. Jo? Takže jestli se zdá tady ta babička jako takováhle hodná, že měla takový hezký život a dožila se 73 let, no tak já chápu, proč se takovýhle lidi dožívají takového věku. Když vidím bývalýho, jeho rodiče, babičky, tak to jsou vlastně lidi a energie lidí jako mý babičky. Jo? Stejná prostě taková odměřenost, trestání, odsuzování, souzení a to, co se nehodí do krámu, to vyhodíme a toho se zbavíme, pokud to nebude podle našich představ. No. Takže asi takhle to tady máme.